Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Filip Jícha, hlavní trenér jednoho z nejlepších házenkářských klubů, kterým je THW Kiel. V jeho čele za poslední rok a půl dokázal vyhrát německou Bundesligu a přidat nejprestižnější klubovou trofej světa, kterou je Liga mistrů. V minulosti pozbíral všechny trofeje, které si dovedete představit. Jedna trofej, která shrnuje všechny ostatní, je prestižní titul nejlepšího hráče světa za rok 2010. Filipe, vítej. Dobrý den. Filipe, za nás, za všechny z Bez frází, za všechny házenkáře, za český sportovce, ale za celou Českou republiku, děkujeme za to, co jsi v poslední době dokázal, a děkujeme, že tím nejlepším možným způsobem děláš Čechům ve světě čest. Díky moc za tyhle slova. Samozřejmě gratulace moc rád přijímám. Bylo to obrovský speciální období pro mě, celá tahle výhra v Lize mistrů. Je něco, co si možná trošku sníš, ale rozhodně to není něco takového, s čím vstupuješ do toho, že řekneš, jo, pojďme to udělat, ono to vyjde. Takže bylo to opravdu speciální a ze sebe jsem moc rád, že se nám to podařilo, protože moje děti hlavně mohly konečně si užít, a že tatínek vyhrál tuhle trofej, jak oni nazývají, ruku sami, a bylo to pro mě emotivní. Filipe, mimo toho, že sbíráš kolektivní trofeje ze svojí organizací, se svým týmem, tak opět se ti daří prolomovat a bortit ty trofeje na té individuální úrovni. A ty vlastně tím, co se ti povedlo, tak za prvý, na úrovni České republiky, tak jsi první trenér, který dokázal vyhrát Ligu mistrů a zároveň nejlepší házenkářskou soutěž světa. To je něco, abych našim posluchačům a trenérům a divákům přiblížil. Tak to je něco, jako kdyby nějaký český trenér trénoval třeba Liverpool a vyhrál s ním Ligu mistrů a zároveň Premier League. A zároveň, co se týká házenkářského světa, tak si první trenér, který dokázal jako trenér a hráč vyhrát Final Four. A druhá věc je stejný jako trenér a hráč vyhrát tuhle soutěž s jedným klubem. Já si myslím, že je trošku na čase, aby si nám řekl, kde nosíš svůj kámen Orgonit. Kámen, který přitahuje do života úspěch. Aspoň symbolicky. Já musím říct, že to osobní nastavení je asi to nejdůležitější. Já nevím, jak si přitahuju do života úspěch, ale definitivně si pro mě ve své rovině života definuju to, že pokud se mi něco nepodaří nebo je něco pro mě nepříjemné, tak nakonec si z toho odnáším pozitivní emoci do takže zpětně, když na to dívám, tak nevidím ve své podstatě z katastrofu, ale na druhou stranu příležitost, jak se stát lepším a jak z toho vyčerpat do budoucna jakoby lepší možnosti. A to myslím, že nebo za tu vlastnost jsem hrozně rád, protože už v životě, ať už na té sportovní rovině, kdy prostě prohrajete první dvě finály Ligy mistrů, jsem prohrál a hrál jsem strašidelně jako hráč, nebo ve své osobní rovině, kdy se vám něco nepodaří, někdo vás podvede, tak ve své podstatě můžete být zapšklý nebo takový potrážděný z toho, ale já to beru jako takovou možnost, za kterou jsem rád, že mi přišla do života, a beru si z toho ne ponaučení, protože to je takový kliše, ale snažím se opravdu z toho, když se na to zpětně dívám, brát takovou tu pozitivní energii. A to mi hrozně pomáhá v těch momentech následujících, které přijdou,
A to víceméně modifikuju a reflektuju do té své sportovní kariéry nebo teď trenérské kariéry, kde mi je hrozně důležitý, že to prvotní, ten pracovní náboj a taková ta chuť pracovat musí převyšovat všechno ostatní. No. A protože lidé, široká veřejnost a média jsou samozřejmě vidí pouze ty trofeje, pouze tu třešinku na dortu, která je uchopitelná, ale to pro mě ve své podstatě není zase tak důležitý. Pro mě je důležitý ten proces toho, že jsme na té cestě, že jdeme za tou třešinkou a víceméně to přijít do kabiny, přijít mezi lidi, s kterými se snažíte pracovat dlouhé měsíce a vidět, že jste dosáhli tuhle cestu. A ve své podstatě ještě, když to tam hlásíte, když to tam přednášíte, že je to důležitý a pak vidíte tuhle energii, tak je to pro mě nepopsatelný pocit, který je, funguje víceméně jako droga v tom smyslu, že je to čirá, blažená radost a jakmile to skončí, tak chcete víc, chcete znova tohle okusit a právě na tom je ta cesta postavená, na tom je ta OK, tak to nám přineslo tuhle cestu a není třeba ten jakoby klíč měnit, naopak je třeba ho prohloubit, aby na sebe být přísnější v té každodenní práci. A to nevždy je příjemné. Někdy to bolí, někdy to je sebeodříkání, ale na konci té cesty, pokud se dá označit jako konec, protože já to vidím tak, že ta cesta je nekonečná, ale v té části, když je nějaká ta cesta ukončená tou sezónou nebo nějakou trofejí, tak ve své podstatě si říct, jo, co stálo za to a znovu to budem dělat. Pojďme k Final Four samotnému, protože když se dostaneme do toho, že vy jste tam byli jeden z těch 4 týmů, připojíme si ostatní, Barcelona, Paris Saint-Germain a Veszprém maďarský, tak vy jste jeli do Kolína, kde se to konalo, ne jako favorit, spíš v roli outsidera. Když se podíváme i na tu sezonu, která je samozřejmě speciálně ovlivněná tou dobou, tak se vám úplně nedařilo tak, jako se vám třeba dařilo v předchozím roce a zejména, bych řekl za mě osobně, nejlepší handball jste předváděli v říjnu roku nebo na přelomu října listopadu 2019. Z druhé strany, ty jsi ten tým, který nebyl kompletní ještě ke všemu, dokázal připravit na ty dva zápasy tak, že jste to dokázali až dotáhnout k té trofeji. Co byly ty klíče toho úspěchu, když se na to podíváš zpátky? Pro mě byl ten jasný klíč, je tam v to, že ten tým se nikdy nevzdal. A to byla ta věc, kterou já myslím si, že je ta nejdůležitější ve Final Four Ligy mistrů, kde se bortí všechny pravidla, kde ve své podstatě všechny ty tabulky, postavení, výkony jsou jedno, protože ta denní forma a ta nervozita působí na každého, ať už je to fyzioterapeut po hlavního trenéra. A víceméně ta moje práce byla předat tu zkušenost tak, aby jsme byli co méně nervózní než ten náš soupeř. A já si myslím, že v tom, že jsme se zařekli, že si odpřísáhneme, že se nevzdáme za žádnou situaci, to znamená, že budeme prohrávat o 10, budeme vyhrávat o 10, tak budeme prostě každý centimetr té palubovky v Kolíně budeme prostě chtít odbojovat. A to se nám enormně vyplatilo, protože to jsou zápasy, který máš vyhran, který máš prohran, ale přesto v Kolíně platí svoje vlastní pravidla. A díky tomu ve svém podstatě to semifinále, který mělo obrovskou kvalitu, jsme mohli třikrát vyhrát, ale dvakrát jsme prohráli taky. A v tom finále
Jsme se, víceméně, co jsem řekl na začátku, ta nervozita svazovala Barcelonu mnohem více než nás a my jsme byli odvážnější, měli jsme takový ty sportovní, takovou tu sportovní odbahu a i hrdost to, myslím, že se postavit tomu osudu, to osudu ve finále a to se nám moc vydařilo. Přesně jak říkáš, tam bylo vidět všechny ty ostatní manšafty, přestože to jsou ty nejlepší na světě, tak bylo hrozně vidět, když to vemu jednoho po druhém, ať už to byl Vesprém, který z 11 edic Final Four 9krát byl účastný a odjížděl z tohohle Final Four s dvěma porážkama, přestože proti vám už nedaleko od konce úplně ve 2-4 a vstoupil i dobře do toho boje o třetí místo, ale házenkářský šatně se říká všechno, ale oni tam odsaď odjeli, když to řeknu s trošku básnickou nadsázkou, tak to bylo zezadu a za vlásky, bez citu a bez lásky. Pro Vesprém samozřejmě velmi nepříjemný, ale potom se tam ukázalo přesně PSG v semifinále proti Barceloně, taky ty hráči byli zabržděni a Barcelona proti vám taky to samý. Tam byl obrovská, jestli se něco prolínalo tímhletím, tak to bylo to strach z toho, že zkazí. Jak ty si právě dokázal tohleto, jaký slova nebo čím si dokázal to, že ty hráči byli odvážní, protože to vás zdobilo, tím jste se vrátil vlastně jak v tom zápase proti Vesprému, že jste to dokázali dostat do prodloužení, potom vlastně i v tom extra timeu, v tom prodloužení jste prohrávali o dva, dokázali jste se vrátit, vyhráli jste to a vlastně proti Barceloně absolutní většinu zápasu jste tahali za delší konec a ještě ke všemu tvoji hráči byli tak naladění, že hráli na hranici nebo za hranici svých možností. Čím se ti to povedlo? A to je víceméně snoubení vícero aspektů. Jako první aspekt, pokud si bavím o té mé trenerské práci, je to, že moje úloha je v takovýchhle momentech, který jsem já osobně prožil několik finále Ligy mistrů, velké zápasy, tak je důležité, abych já šířil klid a jasný korektní rozhodnutí a ne víceméně nervozitu a nějakou takový chaos. To je za prvý. Já sám jsem si osobně prošel tím, když jsem první svoje dvě finále Ligy mistrů, která byla moje vysněná trofej. Opravdu jsem na začátku své kariéry o tom ani nesnil. Až potom, když jsem se přiblížil trochu, takže vůbec, že se hraju Ligu mistrů a že potom mám na dosah to vítězství, tak to bylo jen neuvěřitelné. Ale první dvě finále jsem odehrál ohromně zbaběle. Na to, že jsem byl takový házenkář a já jsem chtěl hrát dobře, ale ta motivace, ať už byla přes příliš, nebo potom jsem se držel trošku, tak bylo vlastně v podstatě tu kvalitu jsem nedokázal přinést. A to mě enormně štvalo. Víceméně sám na sebe jsem byl celý rok naštvan. A až potom, než se mi narodilo v podstatě moje první dítě, dcera, tam jsem si uvědomil, že házená je v podstatě pouze házená, nebo ten sport, nebo ta profese. A rodina je pro mě to nejcennější, co mám a tam od té doby jsem začal v podstatě být ten já, co jsem. Víceméně to se snažím s některýma hráčema jakoby tematizovat. Snažím se jim vzít tenhle ten stres z té porážky, protože moje druhá vášeň je golf a tam to platí dvojnásob v golfovém sportu. Kdo se bojí dát špatnou ránu, tak v podstatě tahle myšlenka už je průvodní k tomu, že ve své podstatě nikdy nebudete dávat dobré rány. A to je podle mě taková dobrá paralela v tom našem sportovním životě, že kdo se v tomhle tom nikdy nebojí. A já pouze chci po těch hráčích, ať v těch daných momentech se nesnaží odstranit nedostatky, ale snažím se, aby v těch daných momentech, které jsou rozhodující, dávali svoje přednosti a klady ve své podstatě
do takového popředí. A ty svoje nedostatky, jestli někdo prohrál nějaký souboj, jestli někdo dal nějakou špatnou přihrávku, nebo se v podstatě cítí, že proti tomu hráči jeden proti jednomu dneska nevyhraje, tak ať se nesnaží víceméně jeden ten souboj vyhrát, ale další čtyři prohraje. Naopak, ty hráči mají obrovské své předpoklady a plusy. A ty musí ve své podstatě strkat pořád dopředu. A potom ten další aspekt, který samozřejmě v tomhle tom Final Four hraje roli, je ten, že jakmile se kluci ve své podstatě drželi toho, že se nevzdáme, tak vytvořili svou takovou enormní týmovou kvalitu a měli jsme ve své podstatě v Kolíně čtyři juniory, který s námi párkrát trénovali a i oni udrželi obrovskou atmosféru, protože v té 20-tisícové hale tam jste sám na to a máte obrovský tlak, protože chcete tenhle úspěch dokázat. A když se nám nedařilo, nebo když jsme měli nějaký situace, kdy jsme trošku ztratili hlavu, tak právě i ta lavička, ty junioři tam za náma stály a ty kluky enormně motivovaly. Každý blok, každý přerušení víceméně potom tam jakoby řádili na ty lavice a dávali klukům takovou jistotu, že jsme tady jeden tým a to se mi moc líbilo a samozřejmě v jednom okamžiku jsme ztratili hlavu, v jednom okamžiku jsme dostali, nás dolehlo to, že nebo nám to trošku svázelo ruce a to bylo to ve finále 10 minut před koncem, kdy jsme vedli o 4 branky a najednou několik hráčů samozřejmě cítilo, teď bychom opravdu to mohli vyhrát. Tahle ta situace je vždy enormní v tom crunch time, jo, který určitě u nás trvá trošku díl než třeba v basketbalu, tak tam v té situaci, kdy jsme prostě 4-5 útoků nedali branku a si myslím, že jsme si to nepřipravili tak, jak jsme měli, protože tam ta obava nebo ten strach z toho úspěchu trošku vykoukli na nás, tak nás v téhle momentu podržel náš brankář, nejlepší hřenkář světa, který tuhle trofej moc enormně chtěl a z těch 5 balonů, co jsme dali Barceloně bez branky, oni dali snad jenom jeden gól a je zbytek i on dobrý šance vychytal a tím ve své podstatě i ostatní kluky uvidnil a říkal, OK, máte další šanci na to. A potom víceméně, jak my na tuto fázi jsme prošli a pak jsme udělali první útok, kde ve své podstatě jsme zase byli znova odvážní, dělali jsme to, co jsme dali, stříleli jsme ze spojky, tak to už jsem potom viděl, že tohle finále vítězně dohráme, byť jsem teda byl enormním tunelu až do své podstatě i po hvězdu jsem byl v tunelu. Vím, že Čavi Pascual ve své podstatě minutu před koncem přišel gratulovat už a to jsem ještě nevěděl, co se děje moc. Je třeba připomenout, že v obou zápasech ty z možných 16 hráčů, tak mimo dvou golmanů si jich využil jenom 9, což je opravdu neskutečné. Myslím si, že tohle to také se zapíše do historie. Filipe, pojďme k vašemu klubu, k vaší organizaci, která touhle dobou, která je taková, jaká je velmi zasažená a to vlastně z důvodu toho, že na házenkářském poli je to organizace, která funguje vlastně nejsprávnějc, nejzdravějc a to z pohledu získávání peněz. Velkým zdrojem vašich příjmů je ticketing jako takovej a samozřejmě teďko, když diváci nemůžou do haly, tak nemůžou kupovat lísky, nemůžou kupovat merchandising, nemůžou tam utrácet. Jak je těžký pro tebe jako pro hlavního trenéra přesvědčovat hráče a držet jim vlastně tu pozornost, nejvyšší pozornost na ty nejlepší výkony,
Přitom, když není žádným tajemstvím, že vlastně vy jste v průměru minus 50% na platech a trvá to. Jak je to těžký nebo lehký? Vlastně v podstatě pro mě to není žádný téma. Spíš pro ředitele je tohle téma náročnější. Pro mě, pro ten tým, pro ten práci s tím týmem, to je víceméně situace celosvětová, takže to není jenom příklad nás, ale je to něco celosvětová. Každý hráč si musí uvědomit, že jsme pořád privilegovaní. Každý ten článek toho celého konstruktu si musí uvědomit, že jsme velmi privilegovaní lidé oproti tomu, kteří jsou zasaženi tou celosvětovou pandemii mnohem hůře. Takže to je jakoby první věc. A druhá věc je ta, že v té osobní komunikaci s tím týmem, pro mě to bylo vlastně v podstatě jedno souvětí na začátku sezony a já jsem vlastně v podstatě řekl, že pro mě to celý téma je uzavřen. Pokud někdo má problémy s tím, tak to musí řešit. Musí to řešit s ředitelem, ale rozhodně to není tak, že tím, že jsme se vzdali na části svých platů, aby jsme vůbec té organizaci dokázali pomoct přežít, neznamená to, že se vzdáme i části svých jakoby cílů, snů, té každodenní práce. To není kompatibilní, takže samozřejmě nacházíme se momentálně jako celá společnost v nějaké krizi, nějaké pandemii, ale neznamená to, že jako sportovec nebo jako článek týmu Mozaika, který na tebe ty ostatní spoléhají, že kvůli tomu prostě se vzdáš a budeš prostě dělat jenom polovinu práce. To je takřka v mých očích nemyslitelná a z tohohle úhlu pohledu si myslím, že jsme nikdy neměli problémy a jsem rád, že všichni tyhle hráči jsou takových jakoby osobnosti, že tohle dokážou absolutně vědět, protože pokud něco děláš a pokud máš tomu věnovat, tak je to nesmysl to dělat víceméně na půl nebo na čtvrtku nebo každý kolik mohl přinést na to, aby ta organizace přežila. Z druhé strany, na co určitě narážíš, a to je nižší spíš věc, a to je věc, že kvůli pandemii handlujeme všichni mezi zdravím na jedné straně a na druhou straně jako ekonomickým přežitím a vlastně boji o světlo. A to je na úrovni pro tebe osobně v klubu, v kterém jsi, tak je to váš šampionát domácí, potom Liga mistrů a samozřejmě nároďák. Jak spojit tyhle ty věci, aby, já tomu říkám, že všichni se řítíme do zdi, v téhle chvíli. A tady jde o to, aby jsme do ní narazili co nejmenší rychlostí. Jak tyhle ty vlastně spojitý tři nádoby, bych řekl, protože se ti týkají, jak to vidíš, když to máš vzít jedno po druhém? Tak momentálně jsme všichni jako společnost, jako náš obor, takovým krizovým módu a je důležitý teď nevytahovat takový ty kritiky štourali na to říci, jo, kdyby bývali jsme to tenkrát udělali takhle a takhle. Ano, momentálně jsme v situaci, kdy nikdo z ní před nás nikdy nebyl a je důležitý, aby jsme drželi společně. My jsme drželi jako společnost společně, ale aby jsme drželi jako i v těch oborech pospolu, to znamená házenkářská rodina pohromadě. A je logické, že pokud neodehráme mistrovství světa, pokud nebudeme hrát Ligu mistrů, tak ty soutěže ve své podstatě zaniknou a to je zcela normální společnost, která je nastavená tak, aby generovala příjmy, generovala peníze a víceméně tohle potřebujeme, protože co budeme dělat, pokud bychom tohle nehráli bychom Ligu mistrů, nehráli bychom, já nevím,
Bundesligu v takovém rozložení, tak bychom na konci třeba měli šest týmů, sedm týmů, které by nějakým způsobem zázrakem přežili tuhle situaci a ostatek ne. A potom bychom opravdu začínali ne od nuly, ale víceméně od někde minus 100. A je důležitý teď trošku vzít tu situaci jako krizovou, jako výzvu, aby jsme všichni společně udělali z toho, co možná nejlépe. Samozřejmě, že jsem si vědomý toho, že někdo za to zaplatí prostě možná koncem kariéry, někdo nějakým velkým zraněním, někdo to nezvládne psychicky, bude mít prostě enormní syndrom vyhoření, což je v takovýhle krizi běžný, ale musíme z toho udělat to maximum a být dohromady. Takže teď, abych já tady postavil a říct jako chytráček, že mám ve své podstatě recept, jak zachránit všechny soutěže, nemám, ale je důležitý víceméně držet pospolu hráči, naslouchat funkcionářům, funkcionáři naslouchat hráčům, a momentálně v té situaci určitě ta ekonomická část té situace jde trošku do popředí než to sportovní, protože potřebujeme ve své podstatě garantovat to, že ten sport a ty kluby ve své podstatě přežijou. A až ta situace pomine, já věřím, že to v létě, že se na to budeme užívat jinýma očima, až ta situace pomine, tak je potom třeba se znova sednout a říct, bylo by dobrý teď znova vrátit tu sportovní část do popředí a ta ekonomická by se na to navázala, protože budeme-li garantovat, že hráči budou odpočatí, budou produkovat lepší produkt, bude lepší házen a lepší sport, lepší produkt od těch špičkových hráčů znamená víc fanoušků, lepší televizní přenosy a všechno ve své podstatě se vrátí i na té členské základně, ať už v těch daných klubích, daných zemích, ale ve své podstatě to hnutí by potom znova mohlo zdravě rost. Byť je to teda proces na delší dobu. Jak správně říkáš, vždycky ze všeho, ať je to jakkoliv nepříjemné, se dá něco vzít. Co z téhle krize jsi si vzal ty? Já jsem si z toho vzal jednu věc, že jsem enormně času doma, že spím enormně času ve své posteli, co jsem nikdy za svůj život předtím, nebo za svůj aktivní život od těch nějakých 19 let tolik doma nebyl, což je pro mě velký plus, a musím říct, že se mi to líbí. Ani v tom roce, kdy jsem měl ve své podstatě prázdniny a dal jsem si takový oddych, tak jsem tolik doma nespal, protože jsem furt někde lítal, sbíral jsem informace, sbíral jsem nějaký impulzy, někde jsem cestoval po celém světě. A teď jsem se prostě doma, teď se jako zabrzdilo, to musím říct, že pro mě je osobně příjemná a já si i ty momenty užívám, že můžu být se svou rodinou, se svýma dětma takhle intenzivně. Říká Filip Jícha, dnešní host Bez frází plus. Filipe, děkujeme moc krát za rozhovor. Já taky děkuju. Přejeme tobě, tvým blízkým a vám všem hodně zdraví, ať se ti daří, ať zase České republice děláš čest, tak jako si dělal do teďka. Rád bych sem připomenul ještě Filipův příběh, který se jmenuje Neviditelné tetování a přečíst se ho můžete na webových stránkách www.bezfrází.cz. Ať se vám daří, mějte se hezky a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou.